těžké, já ho nebudu zvolit. Nepůjdeš čurat? Hrobičko. Že si k tobě hačnout. Že si chce k tobě sednout. Pojď sem. Pojď. Au. Lapčíka vezmem. Půvek. No. Dědečka tady dlouho neměl, vidět? Dědečka tady dlouho neměl, vidět. No, byl v nemocnici, byl marod. No, byl marod, dědeček. A musíš se jít. Dědeček